No, chtěl jsem říct, protože mám samozřejmě mezi přáteli i Itálii, že to, co tady ukazuji, tak to jsem byl vyučovaný. Já pišně Itálii vlastně, takže třeba na Sicílii to znají úplně, jo? Je to taková běžná strava, jo? Tady, já vám to chci jenom ukázat, jak to nějak začíná, že vlastně tady vidíte, že tady dělám kuřátko, kuřecí maso na másle. Jo, kuřecí prsa na másle s troškou kmínu, že? Takže to je takové klasika. Jo, tady dělám gnocchi, jenom jsem je osolil, voda, nesmí tam být moc vody, tak nějak, aby to bylo zarovno, taky gnocchi nebo gnocchi. A tady vidíte, že už mám připravené, to je vlastně máslo, všechno na másle a česnek, jo. Takže jenže takhle, já už tady mám teda originál italské panzány, protože jak se to vlastně porusí ten česneček, jo, tak pak se do toho míchají ty panzány, to pak ukážu. Místo panzány se dají použít i obyčejné rajčata, třeba pět rajčat, máslo, česneček a tak, jo, a to bude to vzájemně pak porusit, jo, to všechno potom přeberu. Kdybyste jim donesli kečup, tak by vás s tím vyhodili. Je to jim absolutně nechutná. No. A tady mám ještě originál, to je originál máslo. Přímo z Itálie. No. Jo, takže to je taková první část.